tohle sto borecí před natáčením parkouru. No co, já jsem měl hlátnout. To zarádilo. To whack. Že bírka. No já nejsem o nic jako lepší, jo. S guláškem masným tohle. Tak jo. Tak kde je ten Peter? Já se tady naučím ještě parkour zatím. Co to je? Další helma, kámo, ty se o sebe tak bojíš? Jo, musíš být opatrný, protože jsem si vzal helmičku. Ale děti malá. Mám v dokud to zapnu, tak je to poň. To sundáme. Chytejte. OK, takže lidi, máme tu další video, jak učím youtubery parkour. Tentokrát tady máme Peter TV kanál. Cecičky. Cecičky. Kdo ti tam lezí? Cože? Teď jsi mě úplně totálně rozkopal, já nemůžu nic. Nečekal jsi, opinděura. Ne, já jsem tam omylem šáhl do té kapsy a co jsem neviděl, tohle by mělo být tady dole. Dobře lidi, dneska tady učíme Peter TV bez filby, samozřejmě parkour a doufám, že se vám tohle video bude líbit. K němu jsme taky točili jeden parkour a učím tu stoprda parkour, no. Takže na jeho kanál dole v popisku pod videem bude další parkourová lekce tady pro Peter. A když se vám bude video líbit, tak mu dejte 10 000 dětí a jdeme na to. A tohle je co? Stojí kamarádku. Můžeš to jako? Můžeme možná velký lidi, dejte mi 1000 lajků, prosím, pro stojku. Jo, dejte mu 1000 lajků pro stojku. Co to máš, nějakou propisku v hubě? Jo. Na co to je dobrý? Na kouření. Já nechci, co, nekaž mě. Ale všichni víme, jak to je. Jak to jako je. Hele, Peter, no. Začínáme úplně jednoduše přeskokama základníma. Takže první věc, co po tobě budu chtít, vemeš jednu ruku a uděláš speeda. Takhle. Jdu na to. Ale tak odlož si to pero z ruky. Stačí jedna, ne? Jo, vlastně máš pravdu. Jakoby mám žíněnku, takže bych se nemusel zničit. Hlavně ji musíš trefit. Podrž mi to, radši. Wow! Parkourista pizza, co je? Málo hořčíku, nebo jak se to jmenuje. Ale pojď se ještě trochu rozcvičit, jak jsem viděl ty tvoje kotníky. Pojď dát nohu takhle na zábradlí a nakloň se takhle na tu nohu. To a takhle jsem skončil, že si plácu, jestli chceš. Hlavu dolů. No. A péruj. Péra. Péra. Ještě ručičky, no, dobře. Tyve, jednou jsem šel do fitka s trenérem a dělali jsme tam tohle a druhý den jsem se nemohl hejbat, tak už jsem tam nikdy nešel. Ale platil jsem si 900 měsíčně další rok. No. Ještě pojď kotníky. Dobře. Co je jako nejběžnější zranění tady u toho? Kotníky. Mám rád své kotníky. No, jsou jediná věc, co na mě nevypadá tlustě, hele. Teď dáme lazy. Co je lazy? No to seš ty. Jo. Prostě lenoch. Z levý nohy se odrazíš a pravou ruku dáš tak. No tak tohle vypadá ale nebezpečně. Ují. No, no, no. Ují. No. Ují. Dobrý. Parkour. Tak už jsem unavený. Nelíbí se mi to. Má ještě dost síly. Tak co teď? Lazy si jakž tak zvládnul, škrtal si zadkem, no. Chytneš se zábradlí, odrazíš se ze snožma a ty nohy dáš co nejvejš sem. Takhle. Škrt kolenem, pojď znovu. Ale. Pojď jako, to dáš. To budu mít aspoň půl milionu tohle video, jinak to píchám. Tak to stálo za... Okay. Už mám vlastně sejmu, ale dobrý, dal to. Jdeme na jiný spot. Tak už jsme na další spotě, trvalo to 200 km. Tak dálka je. Jo. Přes celou Prahu. To ne, 200 kiláků jsme běželi. Sleduj. Précu. Snožmo. No, ještě kousek ti chyběl, ale dobře ty, dobře, mám dobře. Nášla. Dobrý, ale přestřelil jsi to normálně vedle. Zmáčil jsem si kouli o stehno. Ze snožma a nohy u sebe. Zase jsi to přestřelil. Ty nemáš vůbec odhad. No to nemám, teď já nemám ani řidičák. No, dobrý, necháme to být, dokud žiješ. Teď půjdeme na balanc. Ošaháš si podrážku, aby si neměl klouzavou. Stoupneš si na to a jdeš přes patu. Pata špička, pata špička. Neroztahuj nohy. Ují. Ty jsi nějaký ožralej trochu. Jako dal jsem si pivsona na snídaní, veď, ty vole. Pojď, hezky. Nespěchej, hlad. Dobře, dobře. Tohle to je luxus. A dolů už ale nejdu, tam to bude klouzat. Tak pojď ze zdola nahoru. Úplně to stejný. Tak. A to vyjdeš, to neklouže.
ty fejkaři! Vyskočíš tady na to a máš za úkol tohle podlíst. Jaký ninja faktor? Dobře! A jsem celý šupinavej, kámo. Myslím, že 10-minutový video, jakože haha, skáču parkour, haha. Tak to nefunguje u mě. U mě se ty youtubeři fakt snažej. Máme tady výlez. Jak je ninja faktor, taková ta nakloněná zeď, aha, tak se co nejrychleji rozeběhneš a ty kroky, které jsou už takhle jakoby na týzdí, musíš dávat stejně rychle jako na zemi. Ne, že zpomalíš, ale zrychlíš. Takže... Uj! Tož to, tož to! Uj! On spadnul! Co mu je? Jsi v pohodě? Jo, jsi v pohodě. Už jsem se narazil popíček, ale dobrý. Díky, zase tady šu. No tak to. Skočíme do prostředka, aha, a hned z toho dopadu se odrazíme na první schod, jo, takže... Bum! Bum! A hned... Bum! Bum! Dobrý? Tak koukej, snožba. Takže... Jo. Bum! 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 A jo, dobrý, dal to. Jako napadlo mě něco pro mě, ne nic pro tebe. Hele, odraz tady z týhle zdi a dopad na tu druhou. Ale ty bys jí zboural. Jo, taková dělová koule. Tak, až budeš tady na zdi? Aha. Ty no ne, tohle. Jsem dělal špatně, když to vidím. A ty ještě beko. A musíš zloma celý. To znamená rozběh, nahoru, sem dolů a z toho rovnou beko. Takže ty mě teď trénuješ. No ne, dobrý, tomu budu říkat, co má dělat, tam to bude dělat. To bude asi jednodušší. Co, trenére, dobrý? Dobrý. Dík. Dobré, tohle je v pořádku, 7 z 10. Cože? Ty jsi se tam zastavil, musíš... Zastavil se, hnedka, že jo? Musíš hnedka, jak dopadneš, tak z toho pokrčenýho rovnou beko. Kámo, já si ho zaplatím jako trenéra, on ví, co je správný. Pojď sem, kámo, umíš kliky? Třeba jeden zvládnu udělat. Ok, ukaž mi takovýhle klik. No, tak to bude sranda. Půjdeš takhle před to a uděláš klik. A chytneš se zdi a zůstaneš tak. Na tohle jsem nestudoval 4 roky IT, ty vole. Pojď! Chytil jsem se, ale. Tyjo, to je pěkný, to je fešák. Zkusíme teďkon přeskočit s nožmo tuhle zeď. Z místa odseď skočíš za to. Dobrý. Ježiš, tohle mě bude bavit. Tohle přeskočíme a se běhneme to pak dolů. Z jedné nohy, druhou nohu sem, takhle. A takhle se běhnout. Jo. Tak, prostřeč a hned běžíš. Naruto! Ty se pořád válíš. No to já se rád vál, ne? Rád odpočívám. Já jsem si všim. Prvá noha na zeď. Jo. Šup. A prostě. Noha. A hezky. A běžím. Jo. Dobrá práce. Budeme dělat underbar. A nevím, jestli se tam vejdeš. No tak to se nevím. Za prvý to nedám a za druhý se... Čkej. Dobrý. Tenhle plot máš za úkol přelíst. A jak to uděláš, je čistě na tobě. Ne, v této oblasti. Jak to uděláš? A tam si dotrpím kůlky. Ty jsi jak ten pes, jak čurá vždycky všude na zdi a zvedá nohu. Hele, já ti poradím, techniku hasič. Tohle by ti mělo jít takhle. A pak se chytneš a přepadneš. Nebo to můžu obejít. Ne, žádný obcházení. Pojď to přelíst, já už vím, jak to udělat. Představ si, že tě tady honí prostě gangstři s bouchačkama a chtějí tě zabít, uřízou ti koule a všechno tohle. Co uděláš? Řekne jim, co chtějí vědět a půjdu dál se životem. Aha. Chytá tě zlej vlčák obrovský a toho nezajímají tví keci. Ten tě chce sežrat. Co se nesmíš bát, když se jich bojíš a utíkáš, jak oni mají pocit, že tě musí ulovit. Si představ, že jsi dostal ve škole špatnou známku a jde po tobě máma s vařečkou. Nechal jsem zákonskou ve škole. Tak si představ, že po tobě jde přítelkyně, kterou si podved a je já to já jsem hodnej kluk, ne jak ty, pane. Mně se tohle nestane, ryb stáně. Tak jdem zpátky, tohle bylo jen o tom, jestli to zvládneš nebo ne. Ne. A asi jsi to nezvládl. Ne. Nevadí. Ale musíš ti vymyslet, co máš udělat. No, to by ti šlo. To by mi šlo, hele, musíš vyskočit nohama na to a z toho dát salto dopředu. Šup a salto. Nice, dejte mu like. Tak jde zpátky a beko. Ne, beko sem. Jo, aha.
zasek se. Takhle bych tady visel já, kdybych se to snažil. S tím rozdílem, že já se neudržím na těch rukou, abych se takhle přehoupil. Aha, tak v tom je problém. No jasně. Okay. Ty jsi říkal, že umíš nějaký kotouč juda. No tak ale ne z takovýhle vejšky, jenom teoreticky. Ale že bys šel takhle kotou tady, tak aby si sednul. To bych možná mohl zvládnout. Ne, nevyšlo ti to, musíš znovu. A teď nám tady pán bude ničit zvuk. Koukni na něj. No to je dost tvrdý na tom dělat kotouhle. Že je to tvrdý? Je to, nesmíš mít žíněnku, nesmíš žíněnku. A my jsme chlapi, ne? No já to píchám, já jsem opatrný. Žíněnku a dám ti ho. Žíněnku, jo? Jo. Žíněnku, prosím. Typku, donesi nám žíněnku. Prosím, žíněnku, produkce. Prosím? To bylo na nás? Holčička šla nasličit, že ti tady dělá bordel. Jo? No. Holčička nás praskla, že jsme si stěžovali a on nemáte to dovoleno tatáčet. Týpek, děkujeme ti, jsi zlatíčko. A teď jdu na ten kotou, jo? Wow, teď jsem si narazil rameno. Hele, musíš to rameno krejt. Ramena jdou tak, no, no. Ale fakt lopatka. Tak počkej. No, yes. Vejď za úkol, bacha na koule. Prolíš tady tím. A je. Co je? Nejdeš? Ne. Volejte hasiče, zase se nám tady pítá. Zkus ťoch, vnes na... Au. Prodlej si tímhle s tím. Péra! Seda! Jak jsme se sem dostali? Nevím, ale nebyl to dobrý nápad. Produkce, flexu. Dobré. Myslíš, že mě vezmou do Avengers? Jako? Tam berou kde jakýho d***. Takže asi v pohodě. Já se fotím za 5 kliků. Dáš 5 kliků? Já pojď. Neumím. Raz, jedna, dva, tři, čtyři, pět. Dobrý. A fotku, a fotka je tvoje. Já bych skončil třeba po druhém, ty. Jsme na závěru, poslední věc, co jsem si pro tebe připravil, hvězda. Koukej vždycky mezi ruce na zem, když děláš hvězdu. Takhle. Jen ty jsi nejlepší. Vyplatí mobil, jinak dobře. To není mobil. Mobil. Ty vole, to je lepší jak Vláďa. Yes! Tak to mě fakt překvapilo teď, frajer. 20 000 lajků za moji hvězdu. Hvězdu. Tvé uhodnocení. Základy ohodnotíme tak, že balans ti šel, bal se jít z kopce, to chápu. Základy klik zvládneš jenom jeden, což je docela ubohost, ale chápu to, chápu to. A já bych ti dal za základy tak 6. To je nadprůměr. Mhm. Pak jsou přeskoky. Tam jsi mě fakt překvapil. Dal si Lazyho, Speeda, pak jsi dal i Underbar, sice pomalej, ale dal jsi ho. A já bych ti dal za přeskoky 7. A poslední věc, hvězda, wow, akrobacie obecně, kotou si zvládnul, do toho sedu, sice tam byla žíněnka, tak dělali jsme to na betonu, takže to chápu. Takže bych ti dal za akrobaci 8. Kvůli té hvězdě s touhle postavou je to fakt výkon. 100 kilo musíš přehoupnout. No, a kolik vážíš? 108 až 112, podle toho, jaká byla snídaně. Dneska jsem nesnídal, že okolo té 108. Ale měl jsi zase žebírka. Možná 110. Takže celkem to je 21 bodů. Chuja! A určitě dole v popisku pod videem máte i další parkour s Pítou na jeho kanále, tak běžte tam, dejte mu odběr, koukněte na to, dejte mu tam hodně views, dejte obom zvoneček, zvoneček, abyste odebírali naše videa okamžitě, jak vyjdou. A my se s vámi loučíme, pozdravujte mámu a uvidíme se u dalších videí. Čus. Čau, čau, čau. Když tam bude pade, aha, 50 tisíc, tak tě vezmem do jump parku a naučíš mě backflip. Tak jo, tak nasázejte lidi tam 50 tisíc lajků, protože Píta má challenge backflip. Když jsem byl naposled v jump parku, jak jsem si skrýval nohu na 14 dní, takže au, jsem se zasek, jak máš to s těma balónama, tak tam je taková mezi a jsem běžel, jo, bum, a zasek jsem se nohou o to. Takže, ale on v začátku říkal, dobrý, to on tak pobolkává, ale druhý den tyhle jsem nemohl sejít schodem, se bedlali tyhle na Vinohradech bez výtahu. 4 patra jsem takhle musel trajdat, že jo. OK, pište dolů do komentáře, jaký další youtubery chcete mít v téhle sérii, učím youtubery parkour. Čus!